Zdravíčko, tady je DT Production.cu a dnes se zaměřím na starou old school hru Age of Mythology. Budu hrát za Dia proti Hardbotovi a ukážu vám nějaké základní taktiky za tohoto boha. Takže můžeme začít. Nejprve si nakliknu villagery, neustále musí být nakliknutí villagery, aby se dělali co nejrychleji. Potom je dám stavět sípku, aby mohli slepice, aby mohli jídlo z nich dávat co nejrychleji, aby nemuseli chodit přímo až do settlementu. Také si nabinduju scouta a prozkoumávám s ním okolí okolo své vesnice. Tady na začátku akorát kontroluju právě ty villagery a posílám je automaticky na ty slepice. Se scoutem neustále prozkoumávám okolí, nejlépe v kruhách. V kruzích. Vždycky, když najdu krávy, tak je seřadím u vesnice. U hlavního settlementu. Ze začátku je to takové zdlouhavější, protože přece jenom prozkoumávat okolí a naklikávat villagery. Ale ono se to ještě rozjede. Zeus, nebo Dia, jsem si zebral, protože ze začátku jsem opravdu neměl rád, ale hrálo se mi za něho špatně. Ale později jsem si uvědomil, když jsem za něho začal hrát, že skýtá velmi zajímavé výhody. No. Při určitém počtu villagerů, asi tak 11, jednoho pošlu, aby postavil domek a aby také postavil kostel. Je důležité, aby nejprve začal stavět ten domek, protože kdyby nejprve dostavil kostel, tak by se za něho u něho začal modlit a ten domek by nepostavil. Poté při vytvoření dalšího villagera postavím sípku na granáto jablka, nebo keře, nebo nevím, co to přesně je, a začnu posílat villagery právě tam. Když se objeví nepřátelský kněz, tak ho usmažím, aby měl zem lehkou. Všechno zatím šlape, průzkumník prozkoumává do kolečka. Villageři se neustále dělají. Když jsem to měl i nabindované, když jsem to hrával, tak trochu víc, ale teď jsem si to nenastavil, tak to musím všechno naklikávat myší, což je trochu pomalé, ale přece jenom dá se to stihnout. Je velmi důležitý tady začátek v této hře, protože ten rozjezd, jak máte špatný, tak to už se pak útočí blbě, špatně, máte málo surovin, špatně se hospodaří a základní pravidlo je, čím víc villagerů, tím líp. Protože tím máte víc surovin, můžete posílat víc vojáků. Sice máte menší populaci pak, protože hodně zabírají právě ti villageři, ale chyba. Špatný wind. Postupně začínám posílat villagery už i na dřevo, protože masa mám dost. Už ta produkce je tak vysoká, že mám víc masa, než stačím produkovat villagerů, i když je mám nakliknuté. Postavím sípku na jeleny, abych mohl zase těžit maso, abych nepřekážel na právě na těch keříkách. Taky pošlu dalšího člověka, aby se modlil, protože u Zeuse, u Dia, je velmi důležitá právě ta víra. Hlavně pro ten začátek, to vám ještě ukážu. Do té druhé doby je ideální se dostat okolo 6 minut 30 sekund. Ono je většinou výhodnější se tam dostat až později, protože máte více villagerů a za tu dobu toho, kdy nemůžete ty villagery stavět a dělá se vám ta druhá doba, tak máte vyšší příjem právě surovin, protože máte víc villagerů. Na druhou stranu nemůžete dělat vojáky ještě a jde o to, jakou taktiku používá právě nepřítel, ale protože hraju proti Hardbotovi, tak ten moc taktiku nepoužívá. Postavím další domek.
na populaci je hodně dobré, abyste nezapomínali na ty domky, protože i mně se někdy stane, že prostě vyrábím a naraz nemám populaci a než ten villager dostaví ten domek, tak taky 30 roků to trvá. Jak si můžete všimnout, tak krávy mám nakliknuté, nebo spíš postavené u základního settlementu tak, aby když je pak budu s nich získávat maso, jako to dělám právě teď, tak aby si nepřekáželi navzájem ty krávy. Oni by je pak museli obcházet a to je hodně nevýhodné, protože si z delší cestu vyberou. Právě jsem postoupil do druhé doby. Já vlastně ani nevím, jak se jmenuje ten bůh, ale vím, že můžu dělat minotaury. A to je základní prvek druhé doby Udia. Má ještě nějaké zvýhodnění, teď si nejsem jistý, jaké. Výhodné je si dělat co nejrychleji právě ty upgradey na zrychlení těžení dřeva, masa a zlata. Obvykle to dělám až v druhé době, hned na začátku, podle toho, jak mi to vyjde. Teď jsem to úplně ideálně neudělal, protože moc lidí mi těží dřevo a potřeboval bych v téhle chvíli víc masa, i když ho teď mám hodně, ale budu ho ještě víc potřebovat. Je dobré si nabindovat i villagery, kteří nepracují, abyste mu mohli co nejrychleji nakliknout. Jak vidíte, už mám skoro půlku mapy objevenou, což je velká výhoda. Sice teď nevidím pohyb jednotek, musel bych být třeba Egypťan, abych tam mohl stavět monumenty, ale i tak vím, kde jsou suroviny a můžu je v budoucnu s něma pracovat. Ono většinou je výhodnější ty suroviny těžit co nejdál ze začátku, co nejdál od svého hlavního sídla, protože když na vás pak bude útočit, tak vy můžete ty suroviny pak u sebe těžit, což je výhoda, když na vás útočí. Ale hele, prý se rozhodl, že tady bude co si stavět. No ale tomu hnedka zrušíme. A ze začátku právě z té druhé doby je výhodné mít dost dřeva, abyste si vylepšili v kostele, nebo v tom templu. Abyste si vylepšili minotaury, aby vás pak stály míň. Protože jich budete dělat ještě hodně, nebo aspoň já to tak dělávám. A samozřejmě ten upgrade je velmi výhodný. Také už dost těžím zlato. Začal jsem předtím, než jsem dokončil druhou dobu. Jakmile dojdou keříky, tak začnu stavět farmy. Také potřebuju upgrade na farmy ze sýpky. Aby rychleji těžili to maso. Hned jak se mi dostaví první minotár, tak zničím tady ten obelisk. Už jsem našel její vesnici, takže vím, kam budu útočit. Právě jsem dosáhl max populace, jak jsem říkal, takže musím stavět další baráky, na které jsem teďka zapomněl. Snažím se, aby neustále jsem produkoval villagery, ale zároveň jsem produkoval i minotaury. A na to potřebuji právě maso a víru. Zeus má výhodu, že má vyšší kapacitu, právě té maximální kapacitu té víry. Takže můžu si víc toho nastakovat. Možná jsem měl hned ze začátku dát ještě jednoho villagera na ten kostel, aby se modlil, protože teď už mi dochází víra. Výhodné je mít tak zhruba 7 minotaurů při prvním útoku, hned po druhé době. Snažím se, aby co nejefektivněji rozděloval ty villagery, abych měl vždy těžil to, co zrovna budu hned potřebovat. To znamená, že neustále nemám suroviny, protože pořád vyrábím. Což je ideální stav. Pokud bych měl něčeho opravdu nadbytek, co bych nepotřeboval, tak je to samozřejmě nevýhodné.
Έστω, βούλο με. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Ναι, έστω. Ty farmy je výhodné dělat taky přes bind, který je jednoduchý, je to prostě F-ko, jako v základu. Tady už útočím s minotaurama, jenom z pěti, většinou útočím až ze sedmi, protože ze začátku dám o jednoho člověka právě víc do toho kostela. U těch botů ani ne, ale spíš u lidských hráčů je výhodné útočit právě na settlery, na ty villagery, protože on je bude muset stáhnout, anebo je tam nechá umřít. A než se mu udělají nový, tak já mám větší výhodu, protože on sice to ubrání, ten první útok, ale udělá mu ztráty, hlavně materiální. Můžu mu zničit některé domky, ale hlavně on bude muset své villagery právě stáhnout a tím se mu zmenší produkce surovin. Ideální je dostat se do stavu, kdy neustále posíláte vojáky a zároveň neustále budujete. A dostat se na maximální populaci. Přičemž, co vám zabijí, tak to hnedka posíláte na ně. Pokud se právě do takovéto situace dostanete, tak už máte prakticky vyhrané. No ale účelem právě dia je zničit nepřátele. Všechny nepřátelé a když je to jedna v jedna, tak jenom jednoho, což je výhodné pro Zeuse, pro Dia. Myslím si, že tenhle bůh se nehodí do větších bitev. Takže ideální je pro jedna v jedna. Protože právě on spolehá na tu druhou dobu, na to, že má minotaury, kteří jsou hodně silní. A které podpořím lučišníkama a pěchotou. Sice první útok samozřejmě nemůže zničit všechny, pokud by ho teda neudělal větší, ale udělám mu takové ztráty, že se bude muset znova schopit a v té chvíli já už posílám další armádu. Neustálá produkce villagerů je velmi důležitá. Bez toho by to opravdu nešlo. Je výhodné dělat více kasáren, abyste mohli produkovat právě z více domů ty vojáky. Je dobré si v tom vytvořit nějaký systém i v těch budovách. Můj systém je většinou, že si je dám vedle sebe. Ale jenom u Dia. Pokud je to u třeba Severanu, tak tam ty baráky stavím u jejich vesnice. No, v této chvíli už mám prakticky druhou armádu, se kterou můžu útočit. A v téhle chvíli už je vyřízený, protože už mám maximální populaci, posílám neustále vojáky, co mi zabije, tak to už na něho posílám zase. Takže už nemá prakticky vlastně žádnou šanci. Když jsem hrával proti lidským hráčům přes Game Rangera nebo třeba přes Hamachi, tak mě až na jednoho člověka, se kterým jsem hrál, který byl z Brazílie mimochodem, tak nikdo nepřežil druhou dobu. Protože ti hráči, oni to hráli tak spíš relaxačně. A spíš si vybudovali vlastní vesnici, dostali se do čtvrté doby a pak už jenom útočili s obrovskými armádama. Což se jim nepovedlo, když hráli proti mě, protože ve druhé době jsem je zničil, jelikož neměli skoro ani vojáky. Právě tady ten Brazilec, se kterým jsem hrál, tak ten hrál za Hadese, já jsem hrál za Dia. A vydržel tu druhou dobu a nakonec jsme se oba dva dostali až do čtvrté, posílali jsme proti sebe neustále mraky vojáků a vytěžili jsme snad všechny zdroje na mapě, ale nakonec jsem ho porazil, ale byl to hodně dobrý zápas. Je dobré taky používat ty svoje spely, které má každý hrdina jiné, nebo každý bůh. Právě proti Diovi, jestli proti mě někdy budete hrát, nebo jestli někdy budete hrát proti Diovi, tak je výhodné stavět hrdiny, kteří jsou silní proti mytickým jednotkám, například proti Minotaurům.
Pokud bude například dělat hodně pěchoty, což je u dia výhodné, jelikož na ně má zvýhodnění, tak je dobré stavět, myslím, že lučišníky, kteří jsou dobří proti pěchotě. No a právě v tom měl ten Brazilec výhodu, protože on měl H10 a ten má zvýhodnění na lučišníky, takže stavěl hodně lučišníků, já jsem stavěl hodně pěchoty, takže mi to pěkně drtil. Ale pak jsem začal stavět koně, jízdu, která je dobrá právě proti lučišníkům a začal jsem mít převahu já. Ten boj byl opravdu dlouhý, to byla nejdelší hra, co jsem kdy hrál v Age of Mythology, ale rozhodně jsem si ji užil. Překvapilo mě, že měl relativně dobrý ping na to, že byl z Brazílie, kdo ví, jestli nekecal, ale byl to v pohodě týpek. Teď už jenom otázka času, kdy ho dokončím, kdy setnu hlavu všem jeho villagerům a prístům. Můžu hezky postoupit do třetí doby, když to je nemusím, že jo, protože už je jasné, že to vyhraju. Jakmile zničím jeho town center, tak hned potom většina lidských hráčů například se vzdávala, protože viděla, že už nemá šanci. Ono ten raž je tady velmi, velmi důležitý, protože čím dřív zautočíte, tím máte větší výhodu. Nezažil jsem nikoho a to jsem teda zas tak proti moc hráčům nehrál, ale kdo by mě napadl dřív, než já jeho. Nehrál jsem proti nějakým profi hráčům, takže to byli spíše takový, kteří to hráli jenom pro relax a žádný hardcore. Což zrovna není můj případ. Prostagma, smachin, leje, prostagma, poro. Prostagma, smachin. Jak jsem říkal, osobně se mě ti minotauři opravdu líbí. Nabíjí se jim taková energie. A když mají 100%, tak můžou použít speciální X-abilitu a to, že jednotku vyhodí do vzduchu. A může to být jakákoliv jednotka. Je jedno, jestli je to řadový pěšák, nebo jestli je to nějaký kolosus. Když jsem postoupil do třetí doby, udělal jsem si průchod, který je výhodný v tom, že vám umožní z jedné strany mapy se dostat na druhou v sekundě. Takže jsem si ho udělal u jejich bývalého settlementu, dal to k mojim kasárnám a vojáky automaticky posílám právě do toho průchodu. A tím, jakmile se mi vytvoří vojáci, tak už jsou u jejich vesnice a můžu rychleji ničit. Myslím, že jsem našel poslední jednotku a tak to hezky dokončím. Samozřejmě Hardbot neměl šanci a doufám, že příštím videu porazím Titána na 1v1, což se mi stalo zatím jenom jednou, ale moc jsem to neskoušel. A no možná, ale jo, byl to poslední. Takže příští video bude buď taktika na Hadese, nebo za Severany, anebo jak porazit Titána na 1v1. Tak se teda mějte a v příštím díle. Čus.